Vážení přátelé, milí televizní diváci, vás všechny srdečně vítám na naší staročeské lidové pouti u našeho kolotoče. Ano, právě kolem této atrakce se bude doslova a do písmene točit naše, já doufám, že zábavná hra, kterou budete moci sledovat výhradně na stanici Nova každý všední den, právě v tom čase, ve kterém nás sledujete teď.